V únoru letošního roku upozornili prostřednictvím regionální televize děti z litoměřického badatelského klubu My jsme svět na nešvar v ulici Jarošova. V místě, kde je maximální povolená rychlost vozidel 30 km v hodině, jezdí někteří řidiči rychleji a děti se zde necítí bezpečně. Zástupci vedení města se proto společně s městskými strážníky vydali do ulice Jarošova měřit rychlost projíždějících vozidel. Já jsem tady s městskou policií už asi hodinu a musím říct, že výsledky jsou dobré. Odhadnu, že jsme měřili zatím asi 30 vozidel a maximálně dvě vozidla překročila rychlost asi o 10 nebo 12 km v hodině. Děti z badatelského klubu budou s výsledky měření seznámeny. My jsme s místními dětmi měli naplánovanou akci v první polovině roku, bohužel z důvodu opatření celostátních se tato akce nekonala, ale byl bych rád, kdyby jsme tu akci ještě jednou připravili a my vezmeme statistiku, kterou jsme tady naměřili a ukážeme, kolik řidičů ve skutečnosti tady tu rychlost porušuje a můžeme si případně říct, jaké nějaké další opatření nebo úpravy bychom v této ulici a v dalších ulicích mohli uskutečnit.